star pamatuju a prý jsem jednou lese šlápl do lesení, nejasně. Tak, ten má, šest životů. Co mi udělá? Increase damage and reduce focus. He, to je poprvý. Bleeding, reduce damage. Ok, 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 cool, cool, cool. Už to začíná být trošku těžší. Reaction. Jo, že teďkonc to mám a snad mi to zůstalo, doufám. Uvidíme, to se ještě musíme naučit. Já měl ten trade vlastně, proto jsem mu dával tak málo, už jsem doma. Bez té Nivy to nebylo ono, co? To si budeme, byla to pak divná chuť, ale viděl jsem, kde je chyba, to je fakt vtipný. To je fakt vtipný. Cítím to ve vodě, cítím ve vzduchu, Laco zase víří vody českého Twitche osobitým hraním příběhu RPG. Děkuju moc, Eledians, čau čau. Snažím se, snažím se. Pak si kupoval, já se taky bojím, no, že Emperor vlastně jakoby jí Niveu. Cool. To je super. A teď by vlastně byl lepší ten bukavač, protože ten je dobrý na finisher. Na finish, jestli se napletu. Jsme ho zkusíme poprvé, jo. No jasně, čím méně má životu, tím je rychlejší. Ježiš, to je cool. Takže já ho vlastně nekon tady tím sundám. A já sám můžu jít tady na něj. Dáme mu ještě. Ty vole, OK. Brutality, fatality. Niva se nejí, Niva se degustuje. Niva je největší sračka ever ze všech, podle mě. Asi bude ještě větší, ale... Je, cokoliv jsem si namazal kdykoliv Niveu, ty vole, to zní divně, ale... Tak jako mi to na pokožku nedělalo úplně dobře, jo, takže... Hele, a tady, on bude reinforcement, tak já tady dám heal. Tak. Indul na Indula, přesně tak. Tyhle jsem nečekal takovýhle damage. Dobře. Tenhle kluk vypadá drsně. Pokus. Ten já nemám, ne, ty vole. Tak to jsme v prdeli. OK. Ale oni mi myslím říkali, že já mu můžu...
Tyvo, teď už to je docela těžký, čete. Rezistence... to uděláme a já... Já rozdám dotky prostě všude. Jimbro, no, je to tak. A to pík musím souhlasit, Indulona klasická modrá a vepřové sádlo nesolené nejlepší. No. Tak. Teď jak to uděláme? Required Dimension Force Deed 4. Proč to tady 4 napsáno? Protože tenhle jako deed má, ale... Já potřebuji healnout. Že mu dáme hold takhle za málo. Ne, to ještě vydržím snad. Dobře, sundáme to z něj. Tak, teď je down a teď budeme healovat. To znamená, já se tady přepnu na... Teda fokus bohužel nemáme, ale teď to tady udělám jenom kvůli healu. A... Jo, já mám ještě ty dotky. Jasně. Tak. A co my potřebujeme je ještě, aby z nás sundal všechny ty dotky. To je kde? To je myslím tohle? Jo. To je naštěstí docela rychlý. A... my zase sundáme fokus. A tím pádem bude broken. Tím pádem pak by mělo fakt dát... Bylo mi jednodušší mu dát mu damage nějaký, uvidíme. Normálně jsem v P a jen poslouchám stream a vůbec to nevadí. Ta hudba a tomu dodává tolik toho bojového feelu. Jako jo, zatím se ani nezajedla. Trošku se toho bojím potom, ale uvidíme. To je toho hrává hra jako souboj. Souboj tady v tady tom RPGčku je tahovej. Ano. Ravenjeva je dost dobrá a Indulona je top. Bez keců bych zkusil o tom tolko. Já právě taky. Věřím ti, Fligo, ale Niva mi nikdy nepřišla dobrá.
Moderní generace, samé Noble krémy, přišel jsem na Nivě a důle něco na dětství, koupačky v létě, jediný důle nebo Nivea, asi teď se rakovinu kůže nebá. To je dobře. To je vlastně pravda, to se nám dávali taky rodiče. Ne, vlastně otec, když jsem měl jednou v noci nějaké silné zažívací potíže, tak se do mě snažil narvat živočišní uhlí, já to odmítal sníst, ale o čím si řekl, že mi to vylepší a to černý živočišní uhlí mě rozmíchal v jahodové jogobele a tu jsem musel sníst. Malem jsem se z toho poblil a do teď si jahodovou jogobelu prostě nemůžu dát, protože se mi dal. Ty máš ošklivé vzpomínky na jídlo z dětství občas, ne, Peore? Já je udotkuju prostě teď. Pěkně. Kdyby se dostral, to je ono, oglupe. Tak, zbušili jsme je, chtěli nám tady vykrást barák. Přijete. Ráčové. Viktor? I heard a noise. Are you alright? Vedeme, Edem, co vidíte, nebo ne? I'm fine. Většina ne, pokud nebudu bojovat proti... Burglars? Taky taumaturgům, což se tady děje, kdokoliv si. I'll call Uncle. There's no rush. I don't think they'll try to rob anyone anytime soon. To máš dobrý, kdyby jsi byl Ostravák, tak ještě dostaneš krumpáč, ať se to uhlídeš nakopat. Asi mám, no a proto teď žeru jak nezavřený. Ani asi se to snažím dohnat. Tak, pokud si chodíš do fancy restaurací, že jo, jako já občas velice, velice rád, tak já ti rozumím, no. Víš, co je super, já mám třeba normálně jednu věc, kterou se jako moje terka se mi tím jako směje. Jdeme k Barbarovi, přesně tak. Tak se mi směje, že já, mě rodiče nutili dojídat. Táta, bohužel. A říká first floor. Byl jsem ve first floor? First floor bylo... Jo, dobrý. First floor bylo to, jak tam ta pracovna. A nutil mě tak dojídat, čete, že prostě jsem to fakt nechtěl, bylo to třeba hnusný jídlo, já jsem se jako, myslím, jednou nebo dvakrát poblil. Fakt jako nic moc pěknýho, no. Tohle to doba. Myslím si, že teď, když jsem to tátovi řekl, tak na mě koukal, ani tomu nevěřil, ale prostě tohle to doba. Od té doby mám normálně to, že většinou, ne vždycky, když je to fakt hodně dobrý, tak to nedělám, ale většinou i dobrý jídlo, tak já tam nechám třeba jednu bramboru na tom talíři. Moje terka z toho vůbec nemůže, vůbec nechápe. A já jí říkám, že to je jakoby můj fakáč mému dětství prostě, protože už můžu. A nedojídám jídla. Je to skvělý pocit. Má to tak víc lidí, co takhle nutě dojet. No, jo, no. To je strašný, ale fakt strašný. Co to je? Co to je? Co je tohle za věc? To já vůbec neznám. Nějaká jako budka na fotky? Okay. Někdo to dělal jako slušnost, projevil tím to, že je plný. Aha, co nevidíš, co to dělá? To já dítě nenutím v podstatě do ničeho, možná se mi to vymstí a zatím dobrý. Já občas musím, Korolde, protože jsem ten v pozovkách zlejší u nás doma v rodině, ale snažím se taky jako, ovšem se bavíme, no, uvidíme. Jsem taky zvědavý, co vyroste z téhle generace dětí. Terka, dojez to, však je to poslední brambor, co? Nemůžu, prostě to nejde, je to vlastně takhle krokolisy. Tohle dělá jeden můj kámoš, ani kdyby mi neřekl, proč to dělá, možná má taky traumatický. Myslím, že to je fakt hodně pravděpodobný, Balsugore. Ono je to fakt strašně dobrý pocit potom, jakože ty vlastně můžeš a ty se tím jako zpětně kompenzuješ a budeš si to kompenzovat do konce svého života, no. Holem, to nekrásné, poledne i tobě. Mám to dneška a dojítat prostě musím, nechci, ale musím. A naštěstí už jsem to odbural a ten nemusí, ale sám u sebe to nedokážu. To je hustý. Běžná věc, u nás se muselo dojítat, ale my jsme si určovali, kolko se naloží a o přidání nebylo, šlo o to, aby se to dojedalo. No to právě u nás ne, no. A myslím si, že je normálně i běžný, že přeceníš svoje síly, jo, a trpět bys tím neměl, podle mě, že chceš jako tak vybouchnout. Za to by prostě někdo dojí, jo. Já jsem třeba hledal dlouhou cestu zpátky k různé školní stravě, například špenát, vařená mrkev, já taky, musel to máme úplně stejně. Musím říct, že třeba moje Lota ve školce, tak má úplně boží jídlo, až úplně čumím, co tam má za občas jako fancy věci.
Tak já teď nevím, jestli musím... Ježiš, to je veliký. OK. Jak tahle hra může být na 20 hodin gameplaye, můžu se zeptat. Ale jsem nadšený. Tady je strašně všichni pártoší. To je úplně bomba. Trollmanky, moc krát děkuji za 24 měsíců, za 2 roky tady. Děkuji moc krát za velkou podporu. Díky, díky. Stejně to super, kolik psychických problémů se dětství taháme. Jo, ale myslím si, že takhle to prostě hold je, no. Takhle to bude asi u našich dětí. Já vlastně jsem připravený na to, že moje děcka mi něco vyčtou potom ve své dospělosti a vůbec nebudu čekat, co. Jsme měli na základce super kuchařky, teda jsem něco nepovedl, ale já mám jenom dobrý vzpomínky, to máš hrozný štěstí, Oblope. Třeba já nemůžu ani cítit mlíkovou polívku. Tory. Mlíková polívka je za mě, jakoby to vymyslel ďábel. Jo, to si myslím, že mlíkovou polívku, jakoby ten... Vlastně bych chtěl sepsat, to možná jo, udělám krátkou povídku, normálně vnořím se do mysli člověka, co vymýšlí mlíkovou polívku. Kulajdu miluju. Co pro boha je mlíková polívka? Já nevím, jestli se tomu takhle říká. My jsme tomu tak říkali, jo. A je to, že máš mlíko teplý a v tom jsou těstoviny. Jakože... What the fuck? A vím, že některý lidi to mají rádi, no. Já měl variaci z rýží. OK. Jsem byl bába, to taky nemůžu, bohužel, no. Jen mlíko a těstoviny, kde chuť, to je jedno prostě, jsou tam důležitý látky, ty se najíš fakt srát na chuť. Mě blbě jen to slyším. Jo, mě taky. mě taky. Tady se dá něco najít. Imploring note. The note was written by the tailor's impatient customer, urging him to promptly complete the order. Otherwise, they threatened to revoke their advance and ruin the tailor's reputation. Jasně. Někdo tady chtěl hodně rychle hadry a když to neudělá, tady tak ten týpek, tak zničí pověst. I still feel the stress that urges... Jo, je chudák, ty vole. Ten furt maká. Ten jak já. Hodně kafíčka. Kafe je lepší než spánek, protože spánkem, tyhle, to je hrozný. Ztratíte čas, který můžete použít na něco jiného. No, já si jdu udělat gnocchi se slaninou a žampionoma. To je dobré, to je dobrá volba. Učitelky nás nutí to sníst ten den, asi 4 skončilo mé děstí, zjistil jsem, že existuje nekompromisní zlo. A je to bílá hnusná břečka na talíři, je to tak, no. Vede moje žena zase nemůže pochopit, že jí mídlo odděleně, to znamená sním oblohu, pak přílohu a pak maso, pokud to teda nepotřebuji zajídat, že mi to nechutná, to je vtipný. Já to taky nechápu, ale přijde mi to vlastně jako zajímavý busaku. Ale je to fakt divný, protože design je, když jako dohromady, že jo. Učení ovesná kaše, kromě úplně zbytečný jídlo. Hele, ovesnou kaši moty jsem vzal na milost, já jsem taky neměl rád. Jsem vzal na milost od té doby, co jsme poprvé jsem ji po dlouhé době jedl v Mongolsku, protože mám to skvělé jídlo na cesty, protože vlastně jako jenom rozvaříš ve vodě, já vím, že ideálně v mlíku, ale mlíko si sebou nebereš, protože to hodně váží. A vlastně jsem to tam vzal na milost, protože mi to chutnalo. V tom Mongolsku to bylo nejlepší jídlo, co jsem tam kdy měl. A pak s dětskama, vlastně jako snídaní máme ovesní vločky, už jsem se na to zvyknul a je to vlastně dobrý. A je to super, že tě to jako nezabije, ale hodně tě to zasytí, takže jsi vlastně celý dopoledne good to go. Jste měl velký hlad, co? Jo. Tak ono, když jdeš několik desítek jako kilometrů každý den s plným báglem, sežereš všechno skoro, no. Přeji se, není žádný problém nevědomky, když člověk něco chutná, tak si klidně přidá, protože se cítí ještě v pohodě a neví, že už je možná plný. Je to tak, je to myslím 15 nebo 25 minut Balsu Gore, ten čas, co trvá žaludku dát vědět mozku, že už je hotovo.
A přesně, můžeš si tam dát ovoce, my si tam do toho dáváme ještě javorový sirup třeba a takovéhle vychytávky. On tady nás komentuje. To byl patterns. There is staggering anger radiating from the patterns. The spread hands try to sketch something very interesting. Oh shit, to je hustý. Chudák se snaží nějaký design namalovat, ale nejde mu to. Že to je ten týpek, má jako fakt krizi velkou, no. A on udělal nějaký design a někdo to tady roztrhal a není spokojený s tím. On podle mě dělá nějaký hadry pro toho cara, ne? The tailor has a steady hand for sewing, but his head reverberates with a lack of ideas. He needs inspiration as frustration and impatience won't breed any good ideas. The way things are going, he won't finish the job or find creative peace. Hustý. Záleží, co jest na skorlucký mozokně nastavený. Že ti ten signál dá velmi pomalý, ale ak by si jedol čistou slaninu, tak se z něj nevíš přijest. Mozok by ti nedovolil, ale bez chleba a tak dále. Aha, to jsem neviděl, Cuzo. Dík. Cool. My to máme tak, Fligo, jakoby ty píšeš vlastně, jakože musíš sníst kousek. Tam jsou jakoby dvě věci. Doufám, že vám nevadí, že odbočuju od té hry, když tak mi dejte vědět, jo? Feedback, ať vím, jestli vám to nemá. Ale myslím si, že sníst kousek, když si už to jako jedl a víš, že ti to nechutná, je blbost. Ale třeba naše Lota, Zora to nemá. Zora jako 11 letá jí fakt blbě, jakože spousty věcí nemá ráda. Lota oproti tomu jako je pět a miluje krevety a miluje olivy a miluje prostě ta jede úplný bomby. Jako. A co je super, a jakoby ve školce to takhle jako promovali a od té doby ona na to zvyklá a jede to tak jako všude. Je to strašně super podle mě. Když něco nezná a nikdy v životě to nejedla, tak si jakoby ochutná. Jo. Klidně málo, klidně to může vyplivnout. Ale prostě jenom jako zkus to. Třeba ti to jako bude chutnat. A to mi přijde úplně jako super. Myslím, že nám chybí čistě kecací stream. Oni ty kecací streamy čistě jsou problematicky, protože pak jako musíš kecat. Tady ta hra je výhoda, že jako je v pozadí, tak tam někde jako visí, že jo, Andariste. A kdyby náhodou nebylo o čem kecat, tak pořád se dá hrát. A to jsem pak mamku naučil, že dušená mrkev se vařit nebude. Excuse me. Damn it. I forgot to turn the key. Sorry, what? You tell me. What is it? Hele, jdem asi mu rovnou říct, že víme, že nemá inspiraci. Kecací stream musí vzniknout naturálně. Prostě během hry se najde nějaké téma a jede se. Já to taky mám raději, no. A nebo pak, když je jako hodně dobrá nálada. Můžem klidně dneska večer, kdybyste chtěli. Tak jako mám rád takový ty kecací streamy, kde si tady prostě třeba, já nevím, dám štamprli rumu, trošku si sundám světla a budeme mít takový jako intimčo stream. To jako vlastně why not, jo. Ale většinou je super, když to vznikne organicky. Nerakorné, čau, děkuji moc krát za 14-měsíční resub. Vítám tě tady. Nic, musím letět něco dělat, peníze se hodí, mi to jasně, Nikolas, ať to jde od ruky pěkně. Tvůj přístup u Loty je super, snažím se, ale jsem na ní občas až příliš hodnej. No, cokoliv, co řekne, tak já udělám skoro. Je pero sombrero, minilamičko, kamarád má dva kluky, 10 a 4, ten starší se vídle šťoura a ten mladší je jak kyselina, sežere všechno. No, proč to tak je? I couldn't help noticing you're struggling for inspiration. You've got a keen eye. The book makes it easier. I have to guess what everyone has in their mind. Is there any way I can help? I want to know what people look for in fashion these days. Back in the day, all you needed was two pant legs and a space for your Johnson.
I don't know what else there is to it. If you tell me that, I'll be grateful. I'll sue you anything you want in return. Let me sharpen my senses. Okay, they're cool. I need some evening wear, quick. Good proportions. Thank you. Alterations won't take long. Your name and address, sir? Viktor Shulsky, 9 Green Square. I'll send a messenger when I'm done. And Mr. Shulsky, if you'll allow me a moment of candor, as it often seems no one dares to address you with it. Sorry, what? Go and find yourself a barber in Povonsky. You look like a troglodyte. Já, ale rád vypadám jako troglodyt. I'd like to go to my business. Ne, hajzlu. I won't bother you. All right. Blbé je, že má někdo trauma z dětství a spousty jídel, tak tomu narad zkouší nové věci. Takhle to má přítel. Takže má pár typů jídel, které jí, ale přesvědčit ho, že existují jiná dobrá jídla, je dost pain, chápu. Já tam třeba kupodivu já rád zkouším věci nový, ale když mám náladu, tory, ale třeba v restauracích, který znám a už vím, že mi tam něco chutná, tak je hrozně těžký si dát jiný jídlo, protože vím, že tady ta věc mi kurevsky chutná a je velká pravděpodobnost, že to nový jídlo mi bude chutnat o fous míň. Takže mu vlastně maličko rozumím. My se teď doma dost dohadujeme o budoucí výchově. Někdy je to fakt těžký najít kompromis. Většina tvých přístupů jsou mi inspirací. To mám radost, Andariste. Hele, není to lehký. Dokonce si myslím, že ta cesta, kterou se jako já vydávám, nebo se snažím vydávat, ne vždycky se mi to povede. Jo? Já vás podle mě doufám, jako nelakuju. Občas vybouchneš, občas dáš děcku mobil, ať máš 10 minut, ty vole, aspoň klid, protože jsi strašně unavený. Ale snažím se to nedělat často, všechny tyhle věci, ale to je ta těžší cesta. Takže tě to furt bude svádět jakoby těma zkratkama. A občas si taky i s Terkou jakoby nerozumíme ve výchově. Co je důležité, je, že jsme se jako, a taky nám to nešlo za začátku, a naučili jsme se tyhle věci řešit jakoby za dětma. To nám trvalo ku podivu docela dost dlouho. Že nejhorší pro ty děcka je, když se nedohodnete, neshodujete na té výchově jakoby přímo před nima, protože oni v tom vidí jakoby, vole, tak co, a vlastně jako nemají jasný směr. Takže je dobrý třeba, když třeba Terka udělá něco, s čím já nesouhlasím, tak držet hubu, což je docela těžký. Stejně tak pro Terku podle mě, když já se chovám jako kokot na ty děti třeba, tak držet hubu a pak většinou hned za rohem nebo večer prostě říct, hele, tohle byla píčovina, prosím tě, můžeš to nedělat a vysvětlit důvod, proč si to myslíš. No. A když se neshodnete, tak třeba najít aspoň jako někde na půl cesty prostě schodu. Já třeba dost věcí nejím na základě konzistence, taky jsem si třeba říkal, že bych něco zkusil, co mi nechutná, jestli nezmíní názor, a pak jsem si řekl, proč vlastně v dnešní době takřka nekonečných možností jídla, proč se určitý z králíka nebo koprovku. Koprovka je skvělá, bousaku, mimochodem. Dobře udělaná koprovka ve jako fancy podniku. Ty vole, top. Králík podle mě ne. Myslím si upřímně, že králíka, i když uděláš jakoby za 4 kila, vole, u toho ti budu tancovat, tak to furt bude králík. Ale nevím, takový je můj názor. Máme takzvaného nejedlíka. Od roku a půl jen opravdu specifické věci a nic nepomáhá. Chodí i special k doktorce a za chvíli do 4 lety objednán psycholožce, dokáže nejíst klidně 2 dny, když mu nechutná. Není si, co by ho přesvědčila, ježiš, to nezávidím, Ledians. Já znám to, že my jsme měli s Lotou problémy s kakáním, jakože fakt byla schopná prostě nekakat hrozně dlouho. Já jsem to moc nedával, ale docela jsem se držel a vím, že normálně moji ženu, jakože Terku, to fakt jako pohmoždilo, jakože prostě ta tím trpěla hrozně, takže držte se, no. A snad to čas jako spraví. Možná se to mladší bojí, že na ní nezbyde. To zase si myslím, že u mě ne, Balsugar, u mě... Lota. A ty jsou takovýhle obrázečky, Teku. Okay. Škor šlo, proč poskovávat něco průměrného, když existuje dokonalost? Ano. Škor šlo o to, aby si aspoň něco dostal do žaludku a neměl prostě nárok. Denně se u nás plánovalo, co se bude jíst. Jedlo se nikdy nepitvalo, u nás se nikdy nevyhazovalo. Za puberty, keď jsme byli traja, bylo vůbec problém, aby měl něco v chladničce. Každý měl přídělku, prostě například jeden kilo šlumky, když dostal do krabičky 200 gramů. To se ještě měl docela dobře, akorát se to hodně teda řešili, Flíko.
My jsme, já si pamatuju doby, kdy jsme fakt, jako když jsem jedl chleba se solí, jakože fakt, nevím, že naši byli rozvedený, máma moc jako peněz neměla. Ale měli jsme to teda, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Jakože prostě z tu lednici musel vyjíst dřív, než Segra se musel já vyjíst. Docela cool, že jsou tady takhle jako fotečky, to jak to asi vypadalo předtím. Řešili Ježíška, já jsem proto o tomu dítěti nelhal, aby jít od začátku fair, ale asi mi to neprojde. Jo, tak hele, to je skvělý téma, Andariste. Teď na mě snad žádný děti nebudou koukat, fajn. To je celá téma, abys byl v klidu, ohledně kterého jsme se do dneška neshodli, jakoby s Terkou, mojí ženou. Radši říkám pro jistotu vždycky jako debil Terkou, mojí ženou, protože nemám rád, že říká někdo jenom moje přítelkyně, můj přítel nebo moje žena. Protože mám pocit, že ty lidi mají jména, jsou to jako bytosti. A zároveň si říkám, že možná někdo neví, kdo je Terka, takže já už budu říkat jenom Terka, jo, když takhle prostě lidi mají smůlu. A Terka je vlastně to, co ty. To znamená říct to tomu dítěti hned, jak je to jako s Ježíškem, protože takhle to měla v rodině. Tak to řekli jako by jí rodiče. To je fakt, jak to kopírujem, že jo. Já jsem zase vlastně jako tvoje žena absolutně proti, protože mě to rodiče vlastně neřekli takhle na první dobrou a vlastně jsem si to hrozně užil, ty krásné jako roky toho. Prostě zpětně na to fakt vzpomínám hrozně moc rád. Druhá věc je, že nám to práskla babička, tátová máma úplně stupidně a debilně, jako to bylo trošku jako na hovno. Ale bylo to super. No a nevěděli jsme vůbec, jak to máme zkombinovat. A zkombinovali jsme to tak, že vlastně jakoby moje Terka vlastně na něco jako Ježíška nebo jako na duch Vánoc, který jako pojmenovává Ježíšek, vlastně věří. A tím pádem jsme to udělali takhle, no. Že vlastně jako není to, jakože už děti začínají cítit, že minimálně teda Zora, že některé dárky dáváme my a zatím ještě si furt myslí, že některý asi možná i Ježíšek, ale čím dál tím víc to začíná Terka a já teda už držím hubu a jako taky přikývuju hrát na to, že Ježíšek je ve skutečnosti ten, co dělá tu vánoční atmosféru. Jo. Ale to je těžký, tohle je těžký vyřešit. Za mě vidím největší rozkol v násilí, spousta lidí stále vidí úplně v pořádku dítě zmátit, když neposlechne. Jasně funguje to, je to rychlé řešení, ale brzy má i u nás projít totální zákaz a jsem pak na ně zvědav. Hele, Korolde, to je, vlastně mi to až bolí se o tom bavit. Jakoby, takhle, já jsem taky dal na zadek jako asi dvakrát Zoře, Lotě asi, myslím ani jednou. A z toho jednou, jakože to fakt bolelo, protože když jsem jí dal na zadek málo, tak mi řekla, to je všechno, co umíš. A mě ruplo bedně. Tak jsem jí dal prostě tak strašně moc, aby věděla, jakoby, jak to teoreticky umím, jestli mě fakt bude srát. Jo, a to bylo čistě jenom, že jsem jí řekl, tady je hraná, prosím, nikdy do budoucna už jí jako nepřekračuj. To si pamatuju. A ona taky. Ale tohle vůbec nechápu. Ty lidi jsou mrzáci a totální kokoti a nejradši bych je zabil prostě. Nebo zabil minimálně, nějak jako trestal. Problém je, že tohleto chování vidím na pískovištích a na hřištích, proto na ně nerad chodím. Tohle chování vidím na ulicích, proto nerad chodím po ulicích, protože občas, velice často mám, já taky nejsem žádný jako super rodič, jo, ale jako děti jsou u mě na prvním místě. A velice často vidím rodiče, jak se chovají fakt strašně. A teď vidím ty malé děti, jak to nasákávají. A budu z nich taky kokoti. A je mi hrozně líto. A nejradši, normálně ve své hlavě, mám takový ty temné myšlenky, kdybych nejradši přišel takhle k té holčice, která dostává nějaký pojeb od nějakého jako dementa, ty vole, a říct jenom, tvůj tatínek není dokonalý. Tvůj tatínek je pěkný kokot. Jenom jako hint do budoucna k pubertě, víš, jako kde potom k tomu přijdeš jako, jasně, když se to všechno spojuje. Takže já na to vůbec nemám. A tam je ještě jedna hrozně důležitá věc. Mlácení nevidíš dost často. A jak říkám, hrozně to trápí, že pojďme se o tom radši asi ani nebavit.
Ale co je hustý, je, že slyším, jak ty rodiče jsou schopni říct občas takový věty jakoby svým dítěti, jako prostě jenom odseknout, jako prosím tě, už mi vůbec, prosím tě, mě tvoje názory vůbec nezajímají, jo, nebo takovýhle bomby, že prostě na to čumím, opět si říkám, ty pičo, jakoby tohle bych si nikdy v životě nedovolil jakoby svým dítěti říct. To by mě zajímalo, jestli si myslí, že Ježíšek dává ty super dárky nebo ty měkouše. To by mě taky zajímalo. To je třeba téma, které za nás momentálně Čtyřleťák vyřešil sám, píše Lalight. Chtěli jsme nelhat, ale zároveň udržet trochu říkání, přijde Ježíšek a sám se chtěl Ježíška, těšil se na ně a čekal na ně a přitom s námi kupoval dárky pro ostatní. Oni dokážou děti v něčem vlastně si podržet tu naivitu i přesto, že vidí tu realitu, no, Lalight. Jakože vlastně ta Zora má to samý, jakože už podle mě cejtí, ale zároveň se furt těší na toho Ježíška a čeká, kdy zazvoní zvonek. Jsme řešili cca před rokem o mrtí babičky, jak to synovi vysvětlit, nakonec jsme mu to řekli možná a něžně, ale v pravdivé nahotě, žádný nebíčko a babička spíš a teda. Myslím, že to byla dobrá volba, protože se zakládám na tom, že synovi nelžu, v 90% o jim do budoucna věřil, třeba kromě Ježíška. Jinak se za den vybrečil a pak to vzal a přijal, byl dobrý. To je hustý. Na to já třeba zatím nemám radiant, no. My třeba, když nám umřela kočka, tak jsme řekli, že je v nebíčku a teď je vtipný, že vlastně zjišťuju, že to možná nebyl úplně dobrý nápad, protože naše Lota, když říká, jakoby, že jsme tady všichni, třeba se objímáme, říká, jsme tady všichni, já jsem tady já a Zorinka a maminka a tatínek a Škubíček, ten náš pes, a Jožanka, to je ta kočka, i když v nebíčku, ale lítá kolem nás. Říkám, OK, tak jako... To je si pravda, ale ty vidíš jen ten zlomek té situace. Shanky, myslím si, že žádná situace neospravedlně říct tohle, to jako by dítěti. Kdyby to dítě bylo sebevětší sígr. Gertmane, čau. Pro mě to nejde paušalizovat. Dá dítěti dvě na zadek, dost často napáchá menší škody než spousta menších věcí, když jsou dlouhodobí. Já si nemyslím. Nemyslím si, že na zadek je dobrý. Busaku, myslím si, že většina lidí totiž na zadek dává, když jakoby ten rodič je slabý, když mu bouchnou nervy. Já třeba paradoxně, to neříkám jako blbě, jo, ale paradoxně třeba já si myslím, že častěji dala na zadek moje terka, protože je s nima častěji, co si budem, tudíž jí umoří častěji a tím pádem právě bouchne. To není nic špatně, já to jako neříkám, že ty lidi jsou zlí nebo tak něco, ale většinou je to méně výchovný, protože to je spíš jako chyba toho dospělého, že mu ujedou ty nervy, ale vlastně jako málo kdy se podaří podle mě dítěti dát jakoby výchovný na zadek, kdy ho prostě jenom pásnete v tom slova smyslu, že se fakt jako zlobíte, aby toto dítě vědělo, ale ve skutečnosti vy jste v klidu a ty emoce máte jakoby na úzdě. Si myslím. A přitom všichni ví, že kočky vládnou v pekle, ty tam tancujou, samozřejmě, že jo. Čau trochu puchu. O tom psychickém násilí jsem se bavil, samozřejmě, ale já si nemyslím, že je dobrý ani jakoby, nemyslím si, že je dobrý ani fyzický, ani psychický násilí, takže Shangi čistě konverzačně mě do konverzace, kde já budu řešit, co je horší zlo, jestli psychický nebo fyzický násilí nedostaneš. Oboje dvoje je špatný. Ježíška jsme s dětmi tahali celkem dlouho, já jsem to bral jako quest pro nich. Dlouho bylo pro nich najskor zjistit, že to je asi jinak. Následně mi to aj nějako vyargumentovat, že proč je to tak, že Ježíšek nie je. Bylo krásné vidět, jako bádají a snaží se na to prýst. Tím pádom se z toho odhalení stal úspěch a nějaké nějaké nemilé překvapení. To je docela hustý, kámo. To se mi líbí. To je fakt super. To tě možná okopče, musím ještě promyslet jak, ale to je hodně dobrý. To se mi líbí. Když se pleteš, proč dáváš svému dítěti robit ti samé chyby, co se robil ty? Povím, že je to blbost a sám dobře víš, jaké kraviny jsme povídali a následky těch kravin. Teď nevím, jak to myslíš, Frigo, promiň. Ale klidně se nechám poučit, to není jako, že bych tě ignoroval, protože mi odporuješ, naopak mě to o to víc zajímá. A já jsem na Ježíška věřil a jako já chápu, že zatím máš ty hezké vzpomínky, ale neměl bys být rodič parťák, kterému můžeš věřit, a ne, že mu x let lžeš a po něm to požaduješ, aby nelhal. Ale já to mám tak. Andariste, že... A to je jenom můj názor, ten ti vůbec neberu, moc se omlouvám, už jsem zase opravil kostky. Poprosím, když tak mody o vrácení. Pekan, Míro, promiň.
že tu zradu to dítě bude cítit čtvrt roku maximálně, pak ne. Je to v pohodě. Ne, ne, jsou horší věci, které můžeš jako rodič udělat, a tohle není věc, kterou bys si potom tahal jakoby do puberty nebo do dospělosti, že tě ten rodič zradil. Zase takhle bych to neviděl. V tomhle moc naučil Kocuru. Vždycky jsem si říkal, že budu nejvíc klidný táta. Teď máme Kocuru a s ním jsem ztratil svůj cool. Že bych ho byl, ale prostě byl jsem steklý, že dělá věci, které nechci. Ano, ano. Většinou. Tak lidi s dětma se chovají trošku jako hovada, včetně mě. Barbara hledáme. Počkej, ale... Ale pojďme. Chci to tady nejdřív projít. Tady ještě nějaký... Tady si můžu odpočinout. A čekat. Jasně. Což teď nechci. OK, takže to chápu, co znamená. Points of interest. Tak se mrknu na všechny ty points of interest. To mě zajímá. My clothes, costumes and gowns in keeping with the latest design that I stocked up on in Paris. OK. To je ten koncert. Manifestations in Moravia z Brno. Moje máma teda používala hodně fyzické a psychické tresty, jako ty křivdy si pamatuju doteď a nemáme nejlepší vztahy, no. Jak to překračuje meze, to dítě asi to bude pamatovat a ponese si to životem, takže to zničit vztahy rodině. To se nehádám, já jsem tím chtěl říct prosím jenom, že to jako lhání o Ježíškovi, kdyby bylo jediná ta křivda za tam, tak si myslím, že to je v poho. Já si myslím, že třeba mě máma, má spousty chyb, moje máma, ale jako jsem tam i dal facku, většinou jsem si to zasloužil, vůbec mi to nevadí zpětně. A asi teda musím teda říct, a to je jako velký respekt na rozdíl od táty, tak máma mě nikdy psychicky netýrala, naopak vlastně jakoby vždycky mi důvěřovala a podporovala mě. To mi podle mě hrozně moc pomohlo vlastně jakoby nevyrůst tak jako špatně, jakože jsem neměl úplně jednoduchý dětství. Ono občas, jde tu dítěti musíš jíst naproti ven, on si myslí, že koná správně, ale jako se sami dobře víme, že to celé je zle a posun někdy ní o vysvětlování, ale prostě je to zle nerob to, ale to je na dlouhou tému. Mě to nevadí, to je téma, klidně. Já si myslím, že ty máš posouvat ty děti někam, ale vlastně s tebou velice milé doufám, Fligo, nesouhlasím v tom, že já si myslím, že je důležitý tomu dítěti vždycky říct, proč to není správně. To je tam jako mi moje výchova, pro kterou jsem se rozhodl. A vlastně tím nic netratím, protože když to dítě nepochopí, tak se to hold jenom nepovedlo. Ale rovnou mu to jakoby neříkat. Já vlastně zatím vždycky, když jsem ke svým dětem přistupoval spíš jako k... hotovým bytostem a komunikoval jsem s ním všechny věci, tak se mi zatím vždycky spíš jako to vyplatilo. Existují extrémy, jako třeba moje terka občas mluví na moje děcka tak, že ani já ji nerozumím, jakože používá slova, kterým vůbec nerozumím. A úplně vždycky na ní koukal, říkal, komu to sakra říkáš, děti ty vole, to by nepochopil ani vysokoškolák. Ale to jsou většinou věci, když třeba jako moje terka vysvětluje dětem fotosyntézu a podobné věci. To se vždycky hrozně bavím, to mě fakt baví. Na tvůj názor beru, pravděpodobně máš i pravdu, jen si to sobě neumím srovnat a být s tím v pohodě. Matka hodně lže, hotová sedmilhářka a my v tom vyrůstali do toho afektovaná časté výbuchy, kdy o nás parážel měchačky a mám potřebu vést tu výchovu úplně jinak. Tak mám ještě jednu věc, Andariste, ale já nejsem žádný jako psycholog a nejsem žádný jako guru, jo. Dej si bacha, na to dávám já bacha furt, si to neustále jakoby říkám, jo, od rána do večera. Dej si bacha, ať svoje problémy neřešíš jakoby na dětech. A to neznamená, většina lidí si myslí, že to znamená, že když já nevím, tebe mlátili, tak ty budeš mlátit svoje děti. Dost často
jakoby, jak to, já to ilustruju takhle. Vlastně jakoby dost často lidi, když jim rodiče něco dělali, tak ty se s tím vyrovnáš tak, že těm dětem uděláš pravý opak. A to je za mě, že jenom změníš znamínko. A když uděláš pravý opak, teď budu mluvit jak matematiky, čistě teoreticky, tak si myslím, že je to furt vlastně jakoby stoprocentní. Jenom změněný znamínko. Když to přeženu a ilustruju, když tebe hodně byli, nebo dobře, pojďme na mě, když by mě hodně byli a já nebudu vůbec nikdy, ani nesáhnu na ty děcka a budu se chovat jak totální kokoti, tak jsem vlastně udělal úplně to samý, jenom to má jiný znamínko. A je dost možný, že ty děcka moje budou tak jako skvěle prostě vyrostou a řeknou si, ty vole, mě táta vůbec nikdy neokřik a zase potom budou hrozně moc být svoje děti. To je teorie, jo, ale takovou mám já teorii. Takže ideální je za mě, si vždycky koukám na to, co mě jakoby sralo na rodičích a co mám tendenci dělat opačně, jako ty, teďkon s těma Vánocema, a udělám to, ale udělám to třeba jenom na 20-30%, protože mám pocit, že vlastně to nejlepší, co můžeš jako rodič udělat, je, že to zmírňuješ procentuálně a ne znamínkem. Dává to smysl, nebo jsem úplně debil? Já teď jsem to možná jako vysvětlil blbě. Nevím, když tak mi dejte vědět, ale jakože to je třeba dost důležitý pro mě, aby to nějak... Protože jsi moc dobře, OK, tak super. Problém u řešení problém s dětma nebo vztazích je v tom, že se tam často dost emocích potřebuje dostat víc do racionální roviny. Asi jo, jsem tam jo, to souhlasím. Bruzy, si vítám tě tady u našeho rodičovského kroužku, který se nám tady tak omylem stal. Já tady ještě jenom obejdu tady Varšavu a pak podem. Nechápem a v podstatě se dojeme, nechápeme. OK, tak super, Figo. Ale to smysl, ještě bych to zaobalil, že každý extrém je špatný, ano, ano. A taky mám ty tendence takový, jo. A vidím to třeba právě na Terce, že má nějakou jako mámu, která má dost špatných vlastností. Není to jako zlá žena, ale má dost špatných vlastností a dost často Terka díky tomu dělá úplný opak. A já to na ní vidím a díky tomu můžu se jako hodně učit z toho a říkat Terce, hele, Terko, já vím, proč teď tohle to dovoluješ dětem, ale ne vždycky prostě, jako no. Reklama. Nový fonograf. It doesn't happen. OK. Za 32 rublů. Vtipný. Počkejte, já se nechtěl chlastat. No to se mi tak nějak stalo omylem, no. to je tak, když prostě... Takhle prostě skončí vždycky v hospodě. Co to je tady? Je, to jsem nechtěl, pardon. Jsi prostě tady vypil čtyři tupláky omylem. Šel do hospody a nechtěl chlastat. Jsem se uklik. Čete, jo. Komu z vás se to nikdy v hospodě nestalo? Přesně. Tak. To je strašně super. Mě hrozně baví tady to. Taková blbost. Okay. Tak, vypadá to, že to máme hotovo. Tady je to zamčený, tady taky, a tady je tramvajová zastávka, no tak pojď mi. Zakopnu o 4 piva, se mu vylili do krku, jo. Normální nehoda.
Jinak to, co si říkal, mi připomnělo známého. Rodiče na něj prostě prděli a on se o své děti stará a věnuje jim naopak každou minutu života a pořád je s nimi. Super, ale ty děti se na nic nepřijdou, sami nic neobjeví a bojím se i sami udělat rozhodnutí. Ano, ano. Přesně takhle, no. Souhlasím s tebou, Radiance. Myslím si, že je to strašný. Bude strašný, až ten člověk zjistí, že jim vlastně to dětství skurvil taky. I když jediný, co chtěl, je neskurvit jim dětství. Tak tady to není úplně přívětivý. To je taková... taková náplavka trošku, no. Tak jdeme do Barberu. Počkej, Barber na hřbitově? Povačský cemetery. Ale, dobře. Jdeme k Barberovi. A on je hned tady. OK. If only I could read. Má tam klid, jako jo. Má tam klid, tam to ne. Stříhá holí živé i mrtvé. There you go, the chair is ready. Come in. Ohlí až na kost. Please, set my hair to rights. Yes, sir. Ovačský keby. Tak, čete. Vlasy. Jo, vy to řešíte. Jedna, to máme. Takže to znamená zůstat. Na vlasy nehrabat znamená jedna, jo. Dva. A tak ty vole. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Trojky, ty vole, jinak se skoro neshodnete, shit. Trojek je hodně a pětek. No, ale potřeba ukázat kombinaci dvou si. Jo, takhle to až máš, jo, jasně. Tak dáme trojku. Tak, a teď. Vousy. Jednička je nehrabat na ně. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Čtyřky, hodně čtyřek. Tři, čtyři. OK. I'm sorry. I don't usually talk to clients. Do you like it? Ne, to hnusně jak prdel. Proč to nerad mluvíš? I can't help noticing that you're the most tight-lipped barber I've been to. And even you admit that you rarely talk to clients. Why is that? When I prepared them for their final journey, it's hard to ask for their opinion. Oh shit. So you style the deceased too? Mostly. They still need to look good. After all, you only get a funeral once in your lifetime. So, what do you think? Opravdu holí mrtvé, čete. Do you like it? Jo, na pohřeb. A ty většinou si moc nepokecaj. Jo, dobrý. Yes, you're talented. Years of practice. My clients are always satisfied. Okay. Docela vtipný. Jdeme. Ale to je běžný. Já vím, že je to běžný. Právě se to líbí. Často se dělá i make-up a podobně, jo. Nikdo se nestěžoval. No, čítání divný. Tak, a prepare to soare a teď jakoby já tady mám počkat, nebo?
No prostě půjdu a uvidíme, kam mě to vede. Půjdu přímo za nosem. Pohřeb na s otevřenou rakví jsem nezažil. Já taky ne. Čete, je tu někdo z vás, kdo zažil pohřeb s otevřenou rakví? A já jsem byl třeba podle mě na třech, na čtyřech. A tady něco je. OK. Carved a view of the greetings and the postcard are covered by a layering of longing. OK, to se asi možná bude hodit ještě později, podle mě. Fakt, jo? OK, hustý. Nám to nabízeli. Buďže se můžeme před obřadem rozloučit otevřenou rakví, anebo celý obřad. Hustý. Tak jestli třeba neboštík napouští červenou tekutinou, aby nebyl tak bledý? Dobře. Jo, tady je soare asi. Tady to je? Jo. Jo, to je u nás doma. Dobrý. Dáreček. Já zažil otevřenou rakev a to ještě u partnerky, kde jsem celou tu větev včetně neboštíka viděl prvně. Fuck. Na mých pěti při pohřbu mého tou dobu 66 letého dědy. Předtím mi přišlo, že je fakt starý. Dnes si říkám, jak zemřel v mladém věku, jasně. Proč by to někdo dělal? Máte nějaké jako racionální, rozumné argumenty, proč to tak udělat? Well, I don't know. I see you went to a barber. That's something at least. Recently I met a bearded guy who's not especially fussy about his appearance. And yes, people welcome him everywhere with open arms anyway. Maybe he's a natural charmer. I've heard that can get you into the Imperial even without a tailcoat. Very funny. Are you getting dressed so we can go, or have you changed your plans? Já takhle měl, babička to asi chtěla. Bylo to hrozné, jako nejbližší rodinu nás nechali 30 minut stát samotné v místnosti a koukat přes plexisko na něj. Nedalo se tam sednout, já byla malátna a jenom jsme poslouchali, jak babi ustavičně pláče. Občas některé věci... Někdo chce je vidět naposled. Asi měli jste to fakt, že to nezdrhnulo s penězma na Bahamy. Randuju. Nevidím ji na klokyku, chápu, vytkáme. Chápal jsem to tehdy a nechápu to doteď, jenom vím, že takhle nechci. Potom následoval normální pohřeb a naštěstí byl rychlý docela, jasně. Já to vidím tak, že za sebe chci nechat udělat hnojivo a zasadit strom. Jo, já chci taky jako někdy se rozprášit nebo tak něco. Ale kamarád teďkon mi vyřešil takový pohřeb jednoho slavného herce. Čistě shodou okolností, scenárista, kamarád. Protože je slavný ten herec, tak nemůžu říkat další jako detaily, ale byl to pěkný voser, všechno, co musel kolem řešit. A říkal, že normálně, že on si se píše, co chce na pohřbu. Že vlastně je hrozný voser, že musíš řešit, když někdo umře, tak musíš řešit prostě, já nevím, jaký kytky by si asi přál. A vlastně spousty takovýchhle rozhodnutí máš, který musíš řešit a říkat si, co by asi ten zemřelej vlastně jako ocenil. A je to jako hrozný. A že vlastně fakt hrozně pomůže, když napíšeš, chci, aby tam hrála Nirvana, chci, aby tam byly oranžové kytky, nechci žádný proslov, chci, aby tam byly dvě pípy, ideálně bubenečského pivovaru a kalice tam bude a drbat mě můžete bez proslovu, ale jenom u toho piva. Hotovo. A najednou jako máš ponětí, co máš dělat, máš nějaký notičky a hotovo. A nemusíš se s tím srát prostě. Tak to mi říkal, to mi přijde vtipný.
Prostě vždycky nekde mojím, to je jasný. Všechny ty chemky pak jdou do země, jasný. A přitom a vlastně, když umře, tak mu to je vlastně už dost jedno. Ano, ano. To někdo klipněte, ať máme návod, až to Vladce zabalí. Jo, jo, jo. Uvenecký chválím, no tak to je tady kousek ode mě, že jo, ostatní muži. Já mám popravdě v počítači složku s tím, co bych tam chtěl, když jsem si založil 20